Lidi, vítáme vás u našeho dalšího videa z Guns N' Robots. Takže na to budeme, co mám říct. No prostě jdeme točit druhý díl Guns N' Robots, takže můžeme být tu? Jo. Tak. Já budu mluvit trošku nahlas. Jo. Aby mě to slyšet. Jo, snad ten zvuk už bude dobrý. Doufej. Jsme? Nejsme? Jo, jsme spolu. Jsme spolu? Jo. Yeah. No, dobré. Jsme zlí. Dun dun! Loading. Jo. Loading, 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 loading. Já si nejsem jistý, u koho hraju zvuky. A taky já nevím vůbec. Doufej, tak jsem tu. Já taky, to už mi to lagovalo. Mám to pick up udělat? Dobře, mám to pick up. Dobře, tak jdem. Pojď. Jdem to dát. Pojď, vy dva mě budete ochraňovat. Dobře, to si já už jedu. Vidíte, že máme 4 zbraně, jsme machři, kteří ví, co mají kupovat. Tohle, co tam je, jestli tam střílí. Jo, tam je. Sorry. Jedu. Já jdu zleva. Jdu zprava. Tu je zmetek. Cipni. Ty krásou mě dá. Jsem tu já ještě. Jsem nějak prd. Ne, jenom se nedá vět. Ne, jsem... Ty vole, já mám 8 životů. Já jsem killný, mě něco úplně totálně dokýlil. Tady tohle ten. On se jmenuje... Nevím, nejde mi na něj zaměřit. Ale je dobrý. On je to do něj pěkně našil. Ty máš bazuky? O, dobře ty. Zabil zlo? Jo, zabil zlo. A on mě taky zabil. Jo, já jsem byl jedinej. Jsme mrtví. Tak jo, toto byla velmi rychlá hra. Takže to stopní jo. Ne. Já se až budem v bejtu. Ne, ne, dobré. Jo? Počkáme. A to bylo dokonce na bomby, a ne na kiny. Co vám bylo? Ale dobře jsem ho killil. Mm. Tak aspoň jsem tě na chvilku zachránil. S ním už nechci hrát tam tím. Taky ne. Moc dobrý. Aspoň jsem tě ale zachránil. Jednou jsem rozkillil, takže dostanu víc peněz. Jinak, jestli chcete rád zdávat tyto hry, tak někdy můžete napsat nám do komentářů, ale budete muset mít Steam a stanou hru Guns N' Robots. Cing, cing. Loading pořád. Trochu se nám to sekalo, jsme to dlouho nehráli. Jo, tak můžeš dát bejtu? Nemůžu ještě. Armor plate a CPU po kores. Level up! Počkej, tak ještě nemůžu, mi to trošku ještě tady to. Takže můžem? Tak 3, 2, 1, teď. Já jsem to. Jep, já tě nevidím. Já tě vidím, tam nás tam vidím, čest. Ještě vidím, ještě vidím, ještě vidím, jako vždycky. Snad budeme hrát spolu, no nás 6, 7. Mhm. 7 na to, že? Už zase asi 9. Tak jedna hra, já už bych to ukončil asi. Uvidíme. Podle toho, jak bude. A jsme tu spolu zase. Zase? Ukaži, nevidím se. Jo, aha. King jsem. Jo, u mě jsem já King zase. No. Tak. Když se to zase načte, tak to bude milion. Ono se mi klikne jako vždycky. Trochu nachcipaný. Já? Jinak někdy budeme točit ten Minecraft teda, no. Někdy časem. Až budeme mít lepší kompy, protože... Jo, no asi budeme kupovat nové. Tak jo, kde jsi? To se nevím, protože my to ještě nejedem. Já tě vidím. Co to je? To je baterka, to je na baterky. Neříkej mi, že se to mi vypne. No, loading level. Takže se mi to vyplu jako vždycky. Nevadí. Jaj. Takže on bude hrát teďka sám, no. Škoda. Oulak. Může tady.
Je to po něm, že neumíte střílet. Rád bych komentoval Šimonovu hru, ale... Ano. Nejde to. Když baterka, ne, budu si schovat do kejdu. Ne, to nic nejde schovat. Ne, nechte mě, já jsem hodný. Já vám pomůžu s problémama. Ne, nechte mě. Bum, jsem nahoře. Co on chci mě, vidět ty? On mě sejmu ve vzduchu. Fakt? Ten na tu video se pak musí podívat, mě killnul. Jsem kdo má někoho dalšího, no? To nechci vidět ty dislikey, pojď. Žeri, já teďka na chvilinku stopnu. Musíme se na něco podívat. Takže zatím čau. Takže jo, lidi. Takže už budeme končit. To už bude konec našeho videa. Ale hned natočíme potomhle druhý díl, takže... Jo, asi jo, no. Vydá asi ten díl potom, no. Hele, takže uvidíme. Tak. Tak, čau. Ne, ještě ne. Čit. Sejo. My se to ještě ani to ne, tak se ukončíme až. Mě se to taky neudělalo ještě loadingu, lebo ty... Mamo, víte, že ne. Já jsem zprostý ve videu. Jak už jeden člověk psal. Ale na tebe. Na tebe psal. Přece minule. Takže jo, takže my to lidi asi ukončíme. Yep. Takže já se s váma loučím, Lukáš určitě taky, že jo? Jo, tak čau. Takže lidi, takže čau.